Tak znovu se hlásíme z vývojářské konference Devel z fakulty FIT, kde jsem narazil na svoji kolegyni Martinu Plocovou, která v iSportu pracuje už přes 2 roky. Martina je vývojářka a je členkou backendového týmu, který se stará o plnění dat. A já zároveň prozradím, že Martina je vůbec první vývojářkou, která do iSportu přišla. Marťo, jaký to je být první ženskou vývojářskou v takovém kolektivu kluků? Tak jak se to vezme první? Jako pro mě to není vlastně žádná novinka, protože já jsem celou vlastně dobu nebo vždycky jsem studovala a byla v prostředí, kde byly samý kluci, takže pro mě to vlastně není žádná změna. No pak pro mě by asi mnohem větší změna byla, kdyby byla v kolektivu, kde je mnohem víc holek než chlapů. Jasně. Takže tohle... Byl takový nenásilný přechod. Přesně. Mezi školou vlastně a pracovním životem nebo zaměstnáním. Bylo takový přirození. Super. V iSportu děláme řadu věcí. Máme tam sportovní aplikace s live výsledkama, weby, mobilní aplikace, ale ty data se někde musí brát. A já vím, že se berou právě v týmu nebo tvůj tým, kterým ty pracuješ, tak se podílí na softwarech, který ty data obhospodařují. Můžeš nám přiblížit, co to znamená? No tak vlastně znamená to, že náš tým tak se stará o databázi, o strukturu té databáze, vytváří, vylepšuje a podobně. A aby ta databáze měla v sobě nějaký data, tak vlastně spravujeme aplikaci naší interní firmy, která ty data do té databáze plní. Jsou to teda sportovní data, výsledky, takže se jedná o statistiky, informace o hráčích, informace o zápasech. V podstatě všechno možného, co člověka tak jako napadne, když slyší slovo sport. Jasně, takže ten zdroj vlastně jste vy, nebo vytvoříte ten software. Tak. Paráda. Prozradíš mi nějaký průšvih z poslední doby, který se vám podařil, o kterém třeba ještě nevím? Průšvih z poslední doby, který se nám podařil? No, to si teď nejsem úplně jistá. My jich naštěstí teda moc nemáme, takže tomhle je to dobrý. A co bys nevěděl, tak to si asi neuvědomuji, že bychom něco takový jako měli jako průšvih. A z toho, co třeba vím, nebo co jste řešili v poslední době? A tak v poslední době jsme řešili třeba výkonnostní problémy trochu. Nestíhali jsme zpracovávat data, věci takovéhohle rázu, že měli jsme dat hodně, přicházeli hodně a bohužel jsme byli moc pomalí na to zpracování, jasně, takže nám vznikaly nějaké zpoždění, které nebyly úplně žádoucí. Nakonec jsme se s tím teda naštěstí poprali, i když to zabralo bohužel trochu víc času, než by se nám líbilo, ale pro nás je to v podstatě zase dobrý v tom, že jsme se trochu poučili do budoucna, víme zase trochu víc, jak se příště zachovat, co příště dělat, co příště vylepšit. Takže pro nás je to velký ponaučení. Plus minus by se dalo říct. Super. Jak už jsem říkal, jsme na konferenci Devel, vývojářské konferenci, kde je celý den spousta zajímavých témat. Jaký je téma, který jsi vybrala ty z letošní nabídky? Z letošní nabídky? Hodně se mi líbila třeba tvoje přednáška, musím říct. To byla taková jako příjemná. Tak bylo to o performance, takže taky o zrychlování, takže tam jsme se asi hodně potkali. Přesně. Obecně vlastně tady ty informace týkající se nějakého zlepšení, zrychlení, dodání nebo zpracování dat mě hodně zajímají, protože je to přesně to, s čím vlastně pracuju a co se snažím nějaký u nás vlastně vylepšovat. Nějaký to, jak nejrychleji a nejefektivněji dodat data a co je jakoby důležitý. Jo. Takže i když je to pro ten náš interní nástroj, tak pořád prostě tohle je problém, který řešíme a který okay, je aktuální. Super, jsme zhruba v polovině Devilu, tak já ti nebudu zdržovat, užij si konferenci a někdy příště. Díky. Děkuju.